Dobře. Tak to bylo jasný, ne, že to zadání to nemůže jako slovenský světový hit, to nejde dohromady, tak se nediv, že... Nějakou písničku. Já bych si rád otestoval, či už viem lepšie po česky. Ja to stále robím. Tak zkus, no. Stále to tak testujem, tak by som to skúšal. Už tady připomenout. No. Mám taky niekoľko pesničiek takých. Dobře. Zatím dobrý. Z kořávky ořechů. No to je... Mariane. A tak... Ešte tě budou být ty lidi. Ja keď to zaspievam na Slovensku vedľa, 50 km odtiaľ, to isté presne, tak sa nedeje nič. Všetci sú spokojní. Jo. Ještě, že jsme sluchátka. Dobre. Tak, Geňa už je tady, tak... Říkej mi! To musíme utnout, tohle to. Naštěstí seš tady a nám může začít hra, která se jmenuje... Ještě bych si poslednou zkusil, dobré? Ach. Řekl! Dobre, oni neumějí jezdit, vole, co to je za národ? Nevím. Napravíme to hrou, která se jmenuje Party! Už jsem děťa večírkou. Nazar! Čau, pojdal. Ahoj. Nazar, čau, pojdal. No, ahoj, já tě vidím. No, já vím, jo. No. Co tady vizitíruješ? Teď já jsem to přijel. Co přijelo? Já jsem přijel. Jo, ze Španělska. Odkud? Ze Španělska. Ze Španělska jsi přijel. Tady je hnusně. No jo, tady, tak to víš. Jsi v Čechách, vole, na Moravě, tak je to. Cože? Ve Španělsku je ještě víc, no. No. Jsi tam byla dovolený, jo? No. A to jsem ještě byl zelenáč. Takový greenhorn, víš? Jo. Já si myslím, že tady to teď jako dotáhnu tu kariéru. Nazdar! Ahoj. Přijel odkaď, vole? Z Číny. Z Číny. Holky tady nejsou. Holky tady nejsou. A co budu dělat tady sama? To nevím, můžeš si sednout tamhle vedle toho Španěla, vole, já nevím. Ne, si vždycky jako jsem říkal, že si k někomu lehnu takhle a... Ty si k někomu chceš lehnout? No, alebo se ošvihnu. Už jsi s tím ksichtem někdy vedle někoho ležela. No? Jo? Ano. To byl Bočeli, ne? Nebo kdo? Ne, to byl Pětka. Pětka? A někdy Dvojka. Ty si lehneš vedle Pětka a někdy Dvojka? No, si tak jako přitulím. No. Se přitulíš? No. Ke mně taky třeba? Ne, proč bych tě k tebe přitulovala? Jako... Nazdar! Čau. Vždycky s tebou vždycky přijde dobrá nálada. No, teď jsem proto zrozený. No jo. Tak jak to jde? Jde to dobře, člověče. No, to je to tak. Jsme se viděli, veď pamatuješ, před 2 rokama. Kecáš, vole. Jo. Si vůbec nepamatuju. Jsem byl zlitý, asi, víš? No to jo, tak. Piješ, jo, furt No, ještě. trošku piju teď, no. Teď, co nejsem doma, víš, tak piju, no. Jinak seš doma. No, nejsem, právě nemůžu domů. Nemůžeš domů? Nemůžu. To špatný. Co se pak se stalo? Ztratil jsem sukni někde, víš. Sukni? Tak jsem cestoval, no. No, takže mám teď tady půjčený toto, jako, no. Jinak v tom nechodíš, tak? Chodím v cukínce. V cukínce, parádnice. Vědí to rodiče, že chodíš v cukínce? Nevědí to rodiče, už nejsou. Nejsou. Ne. Takže chodíš v cukínce, nejseš doma, piješ. Protože nemůžu domů. Nemůžeš domů. Nemůžu, čo? Ztratil si klíče.
To ztratil jsem celou zemi. Ty jsi ztratil celou zemi? Takhle ztratil, no tam je, no, ale já tam nemůžu. Nemůžu tam. Ty jsi jako Vůbec nemůžu. Nemůžeš. Nemůžu tam projít vůbec. do té země. No, oni drčkujou potom jako a tak a ty ne, ty, to jich je víc, víš, jich je hrozně moc. Miliardy. Miliardy. To. Koho je miliardy? Jich. No, Číňanů. Ty, Číňanů jsou miliardy. no, No, já to vím. ty to víš. No. Ty jsi Číňan. Nejseš. Nás je taky. Ježiši Kriste, co to říkám, víš? Ježiši Kriste, omlouvám se. To mě ujelo, protože teď žiju takhle tady, čeho. No. Tady žiješ. No teď jo, no. Teď jo. To je dobrý. A ty jsi teda... Že mě viděl Michal Suchánek, když žil na mopedu po Praze, tak mě viděl u hotelu. U hotelu. No, jsem byl tam, mě Michal viděl Suchánek, jsem já byl u hotelu. Jsem šel potom do hotelu, pak jsem šel zase ven a to už on ne, to už on pak musel jet na skutru, jel pryč, tak už mě neviděl, jak vycházím. No, fakt. To je hezká Na příhoda. vlastní oči se on zastavil i říkal, hele, ty krávo. A zastavil a viděl, tak to mě koukal, no. On mě poznal, ale já jeho ne. Ty jsi teda jako nějaká známá osobnost, Ježiš. která se nesmí, Snad se mi utekl Ježíš. která se nesmí vrátit k sobě domů, Nemůžu. protože ho tam nemají rádi. No, nemůžu, no. Nemůžu mezi ostatní kluky dělat džepy a Cepy. no, Ty jsi nějaký... turecký ceny děláme taky hodně. Je vždycky říká, já mám džízeň, a mě řekl, tak si dej do hybčí džem. To, co bylo třeba malinký, to, co bylo třeba u nás, jako, no malinký, takový percek takový, no. Jo, dobrý, děkuji ti. Ty jsi ve Španělsku. Ty. Já jsem tady už. Jsi tady, ano. No, Ale byl jsi ve Španělsku. no, to jsem ještě byl za návštěvu. Jasně, super, bezvadně. Jak jsi tam byl dlouho? To? V tom Španělsku, jak jsi byl dlouho? No, 2 měsíce. 2 měsíce ve Španělsku, pak si přijel sem. No, Takhle dlouhá dovolená, jako byla teda 2 měsíce. to nebyla dovolená. Tak co to kurva bylo? Já jsem tam jako měl takovou vývojovou etapu svýho Vývojovou života. etapu. Ty jsi jel do Španělska, aby ses tam vývojově etapoval, jako. No, ale to vlastně je strašný, že vlastně jak jsem teď jel s tou cestovkou ze Španělska přes Francii, Německo sem, No. jo, tak mě úplně utekla puberta. Najednou jsem otevřel dveře, já jsem úplně někdo jiný. Abych se tam občance nepoznal. Víš? Nevím. Hrozný. Ty se teda tulíš mezi 5 a 2. No jak to, tak jako podle toho přikládání, že jo. Jo, přikládání. No, anebo prostě děláme jako vlastně... Ty děláš u kamene někde, Děláme s holkama skupinový leh. Skupinový leh. Skupinový leh a jsme v tom dobrý. Vy jste nějaká parta prostitutek? No, ale ale je to v podstatě jako, tak, jako že to je načasovaný a dostali jsme se do Guinnessových rekordů. Jsme taky v tomhletom. Ty jsi v Guinnessově knize rekordů. No, jsme taky takhle jako dělali. Jako za skupinový leh. No. To tam je rubrika, vole, skupinový leh, vole, tam to najdu, jo? No to úplně ne, ale... No. Ty ležíš teda. eh, A nic neděláš, jenom ležíš. No většinou, ale tak jako i stojím samozřejmě, než si lehnu, tak musím stát, že jo. Víš co? A stojím do té doby, dokud do mě jako kolegyně nežduchne, že jo. Než duchne, tak upadnu, že jo. To tě taky. Víš, co se stalo Juliovi? To nevím. Normálně on se nějak moc opálil. No. Jo. Jak my jsme jeli s tou cestovkou, tak on si dával solárko tam. A začal se loupat normálně, to bylo hnusný. Yeah. Proč se nenacel krémem? No, nenatřel, no. Protože prostě neměl krém po ruce. Aha. Ty jedeš cestovkou do Španělska, aby si se vývojově etapoval, nebo co jsi to říkal za pičovinu. A potom, vole, se ti spálí kamarád, vole, jo? No, V solárku, vole. no takovou to není úplně solárko. Jo, co to teda kurva je? Tam jsou takový trubice. Trubice. Jasně. Oni hřejou, aby nám zase nebyla zima, že jo? Jo, jasně. Jako když musíš přejet Pyreneje, víš, co je to za to? Za výšku? No to nevím. Tam je zima teďko ještě, tady je taky zima.
Tady je zima, ano. No, Hele, my jsme s Igorem byli pryč, jo. Myslím, takže oba nevíme, kdo je. Aha, zkoušíme to hádat taky, jo. A já už asi vím. To mi nepomohlo tohle. Já si to jdu ověřit. Jo, já taky teda, jestli máš pravdu. hele, Jo. jo? Si děláš srandu, ne, vole. Počkej, já ho taky hádám, taky myslím, že vím, jdu se podívat. Jestli si myslím, jako to jsme ukáž. Proč já dělám s bandou debilů? Já teda, Jo, to si myslím správně. hele, já teda to znamená, že napovídám. Hloupej, hloupej. A já teda, Je to uhádli. a já i vím, já už jsem mi přišel na to, co je Igor. Protože jsem to slyšel. Ty jsi něco blbýho, vy. Nejsem blbýho. Chceš něco hranatýho? Prosím? Chceš něco hranatýho? Ne. Kulatýho? No kulatýho, no jo. Kulatýho, jako dejme tomu jako kulatýho, jako třeba bowlingová koule? Bowlingová koule, neznám, neumím. Neznáš. Nevím. Chceš třeba kulatý, já nevím, jako rajče třeba? No, třeba jako rejček. Takže já nevím teďka. Ty jsi rajče! Tak to vím taky. Genia se zob zrno. Ty vole, ale to byla náhodička, kamaráde. Já vím. Kdybych řekl, že je velký jako tenisák, tak tam ještě sedím. Takže pojďme. Zkusím tedy to, co mi vyšlo. Ty jsi kulatý? To trošičku na hlavě. Na hlavě. Hlavu máš kulatou. No, dívej, říká ti něco řeknu, kde se staly takový zážitky. A z toho podznáš, kdo jsem teďka, jo? Že třeba, jako já teď jsem byl malý, tak ti takhle jedeme prostě, jo? Jo, a teď on přibrzdil, jako že na té cestě, jako to bylo. A já říkám, dál, a on, aj, jáma, víš tu, to je, musíme se vyhnout, ne? Vy tam máte u vás teda blbý silnice. No, ačkej, dál, aj! No, vole. Jsi byl dost hysterický dítě teda. Ne, to tam takhle, jsem ti to řeknu líp. Ona přecházela lama a já mu říkám, jeď dál. A on, aj, lama, ne, dál jeď, vole. Neboj se ničeho. No. Ty. Ty jsi skrajil... Beton, to tady, ty bety. Nic, to vole, lama, ty. Takže akorát vím, že pocházíš od někde, kde jsou lamy, vole. Jo? No, přesně, no. Dál. Aj. Ty. Co je to, ty, vole? To má pomoct, vole. Jsi nějaký logoped, nebo co? No, logoped, ty. To mi jako radíš, nebo si ze mě děláš prdel? Jsi nějaký osobitej čert? No. Ty be. Z tvých hovínek se dělá kafe. Fakt? Tak to mě těčí. To jsem nevěděl vůbec. Jsi takový to zvířátko. Vědíš, jak je mě Cibetka, nebo jak se to jmenuje? cibetka. Nebo nevím, jak se to jmenuje, ale to je kafe se... Ještě, že to nevědí naši. Tak se vám přivezl prostě. Kafe. Kafe. Čím odej. Ty máš nohy. No mám Vy jste takový něco jako chodící kávovar, teda. tak někdy taky, samozřejmě jsem jenom člověk, i když jako jsem svátost, že jo, ale... Svát! Ale pozor, ne, jako, ne moje jeho. Co moje jeho? Ne moje svátost, jeho svátost. Počkej, já si odpočinu. Jsem jeho. Jeho svátost? To je svoje. Koho, vole? Jeho, mě říkají jeho, no nevím. Jeho? No, jeho. Jeho vysta. Přede mnou nikdy neříkej tohle. Jeho svátost, jako jeho svátost. Já nevím, vole, tak seš jeho... Se říká jeho peníze, jeho klobouk, jeho sako. No, jeho svátost, jako by moje svátost. Že? A já nemůžu, oni mi neříkají moje svátosti, ale říkají jeho svátost, nebo vaše svátost. Co to je za píčovinu, vole, jeho? No, taky nevím, to takhle vymyšlený, víš? To?
Já řeknu jeho svátosti, když mu něm mluví, tak řeknu, já řeknu jeho svátosti. Jako mě, rozumíš? Že jsem svoje svátost. Můžu ještě jednou, vole, tady. Říkáš ty. Ba. Ty. Dál. Je dál. Aj, lama. Nesmíš na nic šlápnout. To když nemám papuče, tak ne, no. Já! To je nepříjemný, když nemám sandále, jdu bos. Dalaj Lama! Dalaj Lama nesmí na nic šlápnout? No, myslel si na zvířátko. Na zvířátko. Jo, takhle. Jo, až budu vysvětlovat dětem, kdo je Dalaj Lama, takže mu to je ten, co nesmí na nic šlápnout. No ne, no ten nesmí nic zabít, že jo? No, ale že si to máš hozený takhle, že? Takhle, no. Dalaj Lama nesmí na nic šlápnout, nemůže, musíte ho nosit, on nemůže vůbec na chodník, vůbec. To mi nedošlo, promiň. Ale to je stejně zajímavý, že jo? Že on nemůže sice na nic, jako nesmí zabít žádný zvířátko, ale když jel ty vole autem, že jo, z Prahy do Brna, ty vole, tak na těch stěneček ty mouchy. No, on seděl vzadu a spal. Jo, tak on to neviděl, tak to je jasný. Vole. Takže pojď sem ty, Číno. Ale klasická otázka, když nevím kudy kam, když tě pochčiju, skoro duješ. Ne. Stane se s tebou něco pod proudem vody? Tak jako se poposunu asi. Poposuneš se, bezvadný. Oheň ti ublíží. Jo. Ublíží ti oheň. No. Jako asi změním tvar. Tvar změníš, No, se rozstavíš jako. Možná, nebo jako úplně jako zmizím. Zmizíš. Jsi nějaký ohňový kouzelník, jako takový jako. Ne, to já nedělám kouzla, ne, jako kouzla, tak dalo by si to povedat, on to vypadá jako kouzlo, jo, to naše sestava s holkama. Jo, teď to jste říkal ty polohovací lehy, nebo co jsi to říkal? Skupinový leh. No. Ale já jsem si to neúčastnil, já jsem u Nováků doma. Protože oni mají v Uničově dům, jo, a pak mají ještě druhý dům, mají v Olomouci, jo, takže mají 2 domy, jo. To by mělo pomoct, nebo jenom vyprávíš příběh nějaký? No vyprávím, že a teďka byla jsem jako, protože přes zimu jsou často jako v tom Olomouci, tak jsem v tom druhém domě, jo. Takže jenom ti vysvětlu, že prostě mají, no, Takže Číňan, mají 2 domy, no. Tak jako, a to má jako kde kdo dneska, že jo, to není nějak výjimečný, jako. Tak já nevím, vlastně, jestli ti tím pomůžu, že ti řeknu, že jako mají 2 domy, no. Tak jako, no, a co? Jako, kdyby měli jako 2 byty, že jo, tak 2 byty, že? To je něco jiného než 2 domy. No, co si myslíš o tom? Já si na tom nemyslím v podstatě vůbec nic, ty vole. 2 domy je co? No, 2 domy, 2 baráky. No, 2 domy, no. 2 domy. No, představ si 2 domy. Jo. Představuju si 2 domy. 2 domy, jo? No. Představuj si to, jo? Představuju si 2 domy, jeden tamhle, vole. No, a teď si představ, že 2 domy, jo? Teďka jako spadnou, jo? To když jako kámošku, tak taky jako vlastně spadneme, jo? Ale ten jeden dům jako nemůžeš duchnout do toho druhého domu, jo? Když máš 2 domy, no, tak oni stojí, jo? Ale jsi to byl nějaký, vole, slej kompot, vole, nebo? Ne. Já mluvím jenom o tom, jako, že domy, jo, když třeba jsou 2 nebo i 3, jo, ale řekněme 2 domy, jo? 2 domy, no. A teď oni stojí. Jasně, super stojí. A ten nespadnou, ale když já stojím jako s kámoškou, no, a ona do mě žduchne, tak já spadnu. Prostě jenom si sebou jebnu o zem, jako ležím, se rozpláčnu, ležím tam jak široká, tak dlouhá, jo. Karty? To je podobný, no. Ale ty karty tohle to moc neumějí, jako co umíme my. Víš? No, ale s kartama děláš jiný efekty, jo, ale my umíme taky jako efekty, jako. Umíme jeden efekt, jako docela dobrý. No. Domino! Počkej. Jako jo, ale... A co to bylo? Já jsem to zapomněl. No právě. Pojď se podívat, nebo... Ježíš, no jo. Ježíš, no jo. Teď se mi přitíží. Ne, já jsem úplně zapomněl, jak tady nemám holky, jo. Já jsem úplně jako bez nich jako úplně zmatená. Samo domino?
No, samo domino. Jedno domino? Tak, no. A bez jedním dominem to není žádná prdel, že jo? Jako to neuděláš efekt, nic, jako, no. Já ti vůbec nerozumím. Pojďme se vrátit k těm domům, vole, tomu se... No ne, to už bych opustil. Jo? Víš, že vlastně, že jsem patřím do domina, že jo, ale nejsem domino, že jo. Jako, hele, jedna vlaštovka Jaro nedělá, že jo. Rozumíš to? Takhle napovím ti, nejsem kuličníková koule. No. Dominový efekt? To jako umím, když mám kámošky, že jo, ale jako sama to není moc efektní, že jo, se postavit a jebnout sebou, jako to, nikoho moc jako ne to. Jsi sama. Jsem sama, no. Kostička domina. No, je to jinak, budeme trvat na tom kostička, rozumíš, tak já už jsem dospělá holka, jako už. Máš prsa? Co? Ne. Kostka domina! No. Dominová kostka!